Dobrý den, dnes si v rámci tohoto videa povíme něco o Open Book Tests. Zároveň se dotkneme tématu Single Best Answers Questions a Bloomovy taxonomie. Bloomova taxonomie je teorie vzdělávacích cílů. Jedná se o jednu z nejvýznamnějších pedagogických teorií, která by měla ovlivňovat koncept plánování výuky, koncept tvorby výukových cílů, ale i tvorbu testů. Jedná se o pyramidu, která nám ukazuje to, jak by student měl být schopen nakládat se získanými informacemi z našeho předmětu. Do prostého zapamatování si těch znalostí až po jejich aplikaci do praxe. Jak většinou vypadají běžné testy v našich školách? Zde máme příklad takové úplně jednoduchoučké otázky, která by se mohla objevit u nás v našem předmětu histologie a embryologie, konkrétně v sekci, která se bude zabývat krví. Ptám se na to, kolik je Henkovo číslo a dávám zde studentovi na výběr ze 4 možností. Jaká je reakce studenta na tuhletu otázku? Především pokud se jedná o online test, kde je velice obtížné studenty hlídat a kde většinou studenti teda mají celkem snadno možnost podvádět, tak je většinou jejich reakce následující. Buď danou odpověď, danou problematiku ovládají a jsou schopni sami vybrat odpověď, nebo velmi často otevřou nějaký internetový prohlížeč a správnou odpověď si tedy najdou. Tady můžeme vidět, že tato otázka je velmi jednoduše řešitelná. Zadám její přímé znění do vyhledavače a vidíte, že aniž bych musela cokoliv rozkliknout, hned druhý odkaz mi tady velmi snadno ukazuje správnou odpověď. Student zakroužkuje variantu C, má všechno dobře, my jsme spokojeni, že student zná Henkovo číslo, ale když se podíváme na Bloomovu pyramidu nebo na Bloomovu taxonomii, zjišťujeme, že student si pouze zapamatoval jednoduchou fádní informaci o tom, kolik je Henkovo číslo, a nebo hůř, správně si to akorát zjistil z internetu nebo od někud jinou. Další variantou, která se může v testu objevit, která je o maličko lepší, ale ne o moc, to je varianta Henkovo číslo je a vyberte z možných variant, kde je tedy správně více možností. To znamená, studentovi už nestačí položit jednoduchou otázku do vyhledavače a nevidí okamžitě odpověď, ale je nucen si všechny 4 možnosti přečíst a vybrat z nich tedy ty správné. Ovšem i tato varianta se dá v celku jednoduše obejít, či pouze ten přiložený odkaz, ze kterého jsem získal tu první informaci, rozkliknout a přečíst si tady 4 řádky, na kterých získávám velice snadno odpověď a všechny ty možnosti a celkem snadno tady odpovídám nebo vybírám, že správně je varianta B a D. Opět tedy testuju pouze to, jak si student pamatuje definici Henkova čísla a jak se jiným způsobem akorát pamatuje to, kolik to Henkovo číslo je. Dobře, a co s tím? Pokud tedy nechci testovat pouze tu nejnižší část té pyramidy, to, jak si student zapamatoval nějakou informaci, netestuju pouze jeho jednoduchou dlouhodobou či velmi často pouze krátkodobou paměť, ale chci testovat celou škálu vlastně té Bloomovy taxonomie, musím použít jiný přístup. Jeden z těch přístupů je právě Open Book Test, tedy česky bychom řekli test s otevřenou knihou. Ovšem, tyto přístupy se dají použít samozřejmě i v testech s zavřenými knihami nebo bez teda přístupu k těm informacím. Jaké jsou výhody těchto testů? Tak samozřejmě sníží se tím riziko podvádění, protože pokud správně položím otázku, což si za chvíličku ukážeme, tak student není schopen nebo nemůže jednoduše napsat do vyhledavače jedno heslo a okamžitě mu se neobjeví správná odpověď. Což znamená, zároveň pokud mu povolím
knížku, internet, tak nemá jak podvádět, protože má všechno povolené, ale ta správná odpověď závisí na tom, jak on s těmi danými informacemi dokáže pracovat. Což souvisí s tím dalším, studenti se naučí získávat a hlavně zpracovávat informace, naučí se volit vhodné zdroje a s těmi zdroji pracovat, ty informace filtrovat, což je v dnešní digitální době extrémně důležité. Zároveň práce s těmi danými informacemi velice často vede i k jejich takovému mimoděčnému zapamatování. Navíc tyto otázky vedou k zapojení vyšších kognitivních procesů u studentů a umožňují nám formulovat otázky, které jsou více zaměřené, orientované na budoucí praxi studentů. Nevýhodou je určitě nutná vyšší časová investice, kdy tvorba těchto otázek zabere daleko více času. Dalším problémem může být nezvyk studentů takovéto testy psát a hlavně také nezvyk přemýšlet nad těmi otázkami a snažit se tedy z naučených informací vyvozovat nějaké závěry. V rámci open book testů, které jsou velmi vhodné i do online prostředí, volíme většinou otázky s otevřenou odpovědí. Tyto vhodně sformulované otázky potom testují vyšší kognitivní funkce studentů, jejich porozumění danému problému, aplikaci, schopnost analýzy či syntézy a i tvorbu nových myšlenek na základě těchto stávajících znalostí. Jinou možností, kterou používáme u nás na ústavu, mohou být takzvané single best answers otázky, tedy otázky s jednou nejlepší možnou správnou odpovědí. Studenti se s těmito otázkami setkávají v průběhu praktických cvičení a jsou součástí i průběžných testů, které je nutné vyplnit k zápočtu. Tyto otázky tedy vybírají pouze jednu z možných předkládaných odpovědí, ale jak si můžeme už na samotném zadání všimnout, jejich řešení nelze jednoduše zjistit. Je nutné přečíst text, porozumět textu, pracovat s odbornými termíny, které si studenti mají osvojit a zároveň tedy na základě těchto poznatků potom dojít k určitému závěru. Většina těchto otázek je založena na nějakém příběhu, v našem případě konkrétní klinické situaci, se kterou se studenti mohou velmi brzo ve své praxi potkat. Kromě několika základních anamnestických údajů a údajů ohledně životních funkcí jsou zde i základní údaje z krevního obrazu. Pokud student to číslo nezná, může si je velmi jednoduše právě díky té open book formě vyhledat, zkontrolovat, posoudit, ale musí s nimi dále pracovat. Zjistí tedy, že koncentrace hemoglobinu je vcelku normální, ale počet leukocytů vlastně více než dvojnásobný. Vzhledem k tomu, že otázka je určena pro studenty prvního, případně druhého ročníku studia medicíny, je zde napsaná i diagnóza, tedy akutní bakteriální infekce. U vyšších ročníků si dovedu představit, že už by tato informace byla vynechána. Student je zde konfrontován tedy s hodnotami, je zde konfrontován s pojmy, jako je akutní bakteriální infekce, diferenciální rozpočet leukocytů. Pro doplnění je zde i obrázek, který má studentovi vizuálně pomoci tím, s čím by se tedy v rámci toho diferenciálního počtu leukocytů potkal. A na základě všech těchto informací vlastně si má se skládat dohromady, které to řešení je správné. Tato druhá otázka krásně ukazuje to, jak můžeme v rámci těchto single best answers otázek propojit znalosti studentů z různých předmětů, kdy pracujeme s pojmy jako je ligamentum conicum a opakujeme tak vlastně anatomii, nebo pojmy jako je akutní koniotomie či tracheotomie a opakujeme tak základy první pomoci. Někdo by mohl namítat, že otázkou, o jaký druh chrupavky se zde jedná, tedy v dýchacích cestách, se ptám na velmi jednoduchou znalost, kterou lze snadno vyhledat, ale když se potom zaměříme na možnosti, které studentovi nabízím, tak vidíme, že to není až tak jednoduché, protože tady nenabízím jednotlivé názvy druhů chrupavek, ale jejich histologické charakteristiky, tedy nutím studenta rozpomenout si, jak ta daná chrupavka vypadá. Vše je opět doplněno obrázkem takové chrupavky, který má opět pomoci tyto informace utvrdit.
To je vše. Já vám děkuji za pozornost.